jedeme do Špindlu a nejedeme sami. Jedenáct víc, jedenáct hodně a jsou to samý italský supersporty. Až na tohle Porsche Martini Racing. Ale to nevadí, protože jinak jsou tady samý italský diabla. Tak krásný ženský, to patří. Pořádně si to užije. Těšíme se moc do Silveru, do Špindlu, na michelinského kuchaře a na party s Leošem. A kdo za to může? Může za to Filip a může za to Advantička. No jaký to bude? Bude to nejlepší, nejlepší party. Tak jako vždycky. Tyhle, ta kolona nebere konce, tyhle, kde nás je víc. Jo. Takhle to vypadá, když se žije život naplno. A tak to má být. Makejte. A taky se budete mít dobře. Zdravíme z Výpadovky a Špindl. A těšíme se na vás. Pokračování po dojezdu.